teď si ukážu další věc, a to je ten balíčkovací systém. Já jsem říkal, že tam jsou nějaký Monticello balíček, takže tady je vidět jméno Monticello browser. A tadyhle, když se podíváte, tak vznikl balíček testing, který zatím nebyl uložen. A to, že nebyl uložen, já poznám podle toho, že tady není v závorce to, co je tady do těch ostatních balíčků. To znamená informace o autorovi a číslo verze. Když bych to změnit, tak bych musel tady vybrat repozitory a dát save. Tady bych něco mohl pojmenovat, třeba přidání metody random nebo do půlu. Mohl bych dát accept. A teď jsem vytvořil Monticello balíček, který jsem uložil. Musím se vrátit tady do adresáře Máro. A tady tu image, která mi teďko běží, je ta Pharao 1 image, to jsme se předtím dívali. A tady vznikl package cache. A já tady určitě najdu tenhle balíček. Je to nějaký zip balíček, protože jsem to ukládal na disku, tak je to obyčejný zip balíček, který když se na ně podívám, tak je tady vlastně snapshot napříč celým tím systémem něčeho, co patří do kategorie testing. Jo? Když bych si otevřel tady snapshot, vždycky tam je snapshot a source, tak bych tady našel vlastně zdrojový kód toho, co jsem udělal. Čili tady vlastně v system organization vznikne kategorie testing, to je normálně smoltalkový výraz. A v rámci toho nad metodou boolean vznikne metoda random of end, tam má tenhle kód. Takhle to vidím externě mimo systém. Když bych se chtěl podívat, jaké změny jsem tam zavedl, tak se musím k něčemu prostě jakoby odkázat, ale já tady ten žádné změny neuvidím. To bych viděl, až když bych otevřel repozitory. Našel si ten balíček testing. Tak tady bych teďko mohl dát změny. A vlastně teď bych zobrazoval změny oproti aktuálnímu stavu. Jasně, čili teď ten stav je v souladu s tím, co je v balíčku. Čili když bych chtěl nasimulovat změnu systému, třeba tady přidám komentář nebo v podstatě si tady udám jinou implementaci, třeba si tady dám pole. Tak, tohle si tady vezmu, uložím. Teďko tady udám následující změnu. Tak teď v tom správci těch balíčků musím nahoru, protože teď tady dojde ke změně. A tady je vidět, že jsem provedl nějakou změnu, protože k tomu balíčku přibyla hvězdička. Tohle symbolizuje změnu. A když bych se podíval do repozitory, nebo respektive ani ne, já tu změnu uložím. Vznikne verze druhá, tak teď už to začíná být zajímavější, protože teď už uvidím, že testing má dvě verze. Ta aktuální verze je vždycky v podstatě vidět
že je jakoby podstržená. Podstržená, pokud není podstržená, tak v tom systému není. Jo? Pokud by byla bold, tak by to znamenalo, že existuje nějaká novější nebo nějaká prostě forkovaná. Čili tady vidíte, že C-side-core není v poslední verzi, že tady je nějaká novější verze. A když bych se chtěl podívat na změny, které jsem udělal, třeba oproti verzi 1, tak dám changes. A tady jednoduše vidím, že došlo ke změně třídy boolean v metodě random off. A tady si můžu prohlídnout změny, které se tam udály. Čili tady vidíte, že ve verzi 2 ten kód vypadá následujícím způsobem, ve verzi 1 vypadá takhle. Když bych se chtěl vrátit na verzi 1, tak já mohu. Teď je vidět, že zase Monticello vyhodnotilo, že ten balíček testing není v poslední verzi, protože jsem na verzi 1, to je podtržená, a tuční písmem je 2. A tady v tom browseru se ten kód změnil. Všimněte si, že se to děje prostě automaticky, protože Smalltalk implementuje MVC. Vlastně modelový kontroler pattern byl vynalezen nebo implementován prvně ve Smalltalku. A Smalltalk striktně všechny kontrolky, které jsou v systému, dodržují MVC. A prostě jakmile vyhodnotí dostane informaci o změně, tak se překreslí. Čili teď je vidět, že ten zdrojový kód se změní. A třeba spontánně se tohle nedělá. Já jsem si hrál právě s tím Nikolinem. Když jsem změnil ty fonty, tak těch otevřených dozor, jak jsem to nedělal. To ne. To tam doděláme teď ve verzi 4. No, v těch 4 se to nešlo. No, to asi ještě není, jakoby, podle mě to ještě není komitní. Jako ty fonty, na ty fonty teď si dělám taky. Já se zase vylepšuju. No a ještě teda, já nevím, jak jsme na tom s časem, jako? Asi budeme končit, že jo? Nebo můžu pokračovat, tak to vidím. Ještě bych vám ukázal třeba unit testy. Dobře, já jsem to vlastně vůbec jako neplánoval, to prostě vyplnilo teda automaticky, tak jak jsme si tak nějak o tom povídali. Tak když bych chtěl teď udělat unit test, zase Smalltalk je známý tím, že zavedl vlastně unit testing. A ty původní autoři z Smalltalku opravdu vlastně ten test driven, jako byli tvůrci toho test driven developmentu nebo aspoň nějakého vývoje, který kryt testy. Tak samozřejmě ten unit testovací nástroj je integrován zase do toho fára. Já bych si tady rozklikl, v podstatě když si rozkliknete to menu world, tak tady vidíte ty priority, jakou prioritu dávají těm kterým nástrojům ty tvůrci toho fára. Čili když se podíváte, tak první System Browser, druhý je Workspace a třetí je Test Runner, což je nástroj, který slouží na provádění unit testů. Když bych se třeba podíval na unit, tady v podstatě zase podobá se to hodně tomu System Browseru. Zase to má nějaké panely. V prvním panelu jsou zase opět ty package. V druhém panelu jsou potom zase třídy, ale tady v tom daném případě se bavíme o unit testových třídách. A když bych teď chtěl provést testy třeba tady kolekcí, třeba konkrétně toho white streamu, kde bude implementace Unicode určitě, tam musí být mraky testů, tak když bych si chtěl pustit tohle, tak si to vyberu a dám run selected. A té strany prostě pustí 20 testů. A už bych tady vybral další, přidal, pustil všechny run selected. Tak. A jo, vidíte, už je tam 675 testů. Čili jsme v relativně jakoby úzké oblasti toho fára. A podívejte se, že pokrytá 675 testy. Teď my jsme žádný test na tu naši metodu neudělali, ale jak se dá udělat? Je to hodně jednoduché, kliknu na tu metodu, dám pravé tlačítko a dám generic test and jump. To znamená, že ono mi to vytvoří nějaký test
a rovnou mi to na něj odnaviguje. Tak. A no a ono to, ono se to snaží jako být nějak chytré, ale bohužel teďko v tuhle chvíli to úplně chytré není. Já bych totiž chtěl udělat, udělat jinak, já bych chtěl, aby se to jmenovalo. Testing, protože mám balíček testing, tak tenhle můj test by spadnul do toho balíčku testing. To znamená, kdybych teďko zase pustil Monticello a podíval se na změny, tak on by vyhodnotil, on by mi teďko nabídl, on by mi vlastně nabídl snapshot, který budu dělat a ten vypadal následujícím způsobem. Byla by tady nějaká testovací metoda. Prázdná. Takže mám do toho balíčku, kde všechno se jakoby zanázeno do balíčku s tou pomočkou, nebo zatím, i kdyby tam nebylo? Bohužel, protože teď jsem udělal balíček testing, no. Tak všechno, co bude s tou pomočkou, bude v tom jednom balíčku. Ale jak tady vidíte, tak kdybych ten balíček vytvořil třeba testing pomočka core, tak to by byl balíček. Když bych udělal balíček testing pomočka tests, tak by to byl nezávislý balíček. A nad tím Monticello je nástroj, který se jmenuje Metacello. On tady bohužel teď proto není žádný, nebo já tam teda žádný nástroj jakoby vizuální nemám. Ale v podstatě nejlepší, co teď tady v danou chvíli proto je veržinér. A ten veržinér umožňuje vytvářet tzv. Metacello balíčky, které definují dependence mezi těmi Monticello balíčky. A já v rámci toho veržinéru bych mohl udělat nový projekt, mohl bych nazvat testing. A v rámci toho nového projektu já bych mohl nadefinovat, že třeba ten můj balíček, jakoby testing pomlčka tests, závisí na balíčku testing core, kdybych to takhle jakoby měl v úmyslu. A výhoda toho Metacella je, že já potom stačí, já v podstatě si vyberu libovolný balíček z toho fára a on mi vyřeší závislost automaticky. Jo? Čili zase, jak vidíte, zase další nástroj poměrně komfortní a sofistikovaný, kterým bych mohl udělat prostě balíčkovací nebo balíčky, mohl bych na základě těch balíčků dělat prostě konfigurace a tu konfiguraci by se mohl nahrát nějaký jiný vývojář, nějaké jiné image a mohl by na ní pracovat. A kdybychom se teda, kdyby to nebylo na tom mém lokálním stroji, ale bylo to třeba na GitHubu, tak bychom normálně mohli nadál to spolupracovat na jednou codebase a mohli bychom vyvíjet. Já bych měl dotaz, můžou v tom systému existovat dvě třídy se stejným názvem? Tady ne, tady můžou. Tady nemůžou. Ale umí to gemstone. Gemstone umožňuje mít jednu třídu nebo víc tříd se stejným názvem a udržuje, on je umí verzovat. Takže umí mít třeba, mohl by mít třeba, já nevím, customer a ten by mohl být ve verzi 1, ve verzi 2, ve verzi 10. No tady spíš jde o to, že v podstatě, když já přes Monticello nahraju dva různé package od dvou lidí, tak tam může dojít k tomu clashu. Může. To je dobrá poznámka, velmi dobrá poznámka. Smalltalk, nebo respektive Pharao, konkrétně Pharao, nemá žádné namespacy. A proto prostě, aby nedošlo kolikoliv zemen, tak se prostě názvů tříd dávají různé prefixy. Když jsem tady zmínil Seaside, nebo tady je to zrovna vidět Seaside, tak když bych si ten Seaside otevřel, tak tady uvidíte, že tady je spousta verzí a to je opravdu jako brutální framework, jo. Je to vlastně framework na vývoj webových aplikací. A tady vidíte, že jsou tady spousty balíčků. Jo, tady jsou balíčky a tady jsou závislosti.
Jo, ty závislosti můžu, ten balíček může záviset buď na jiném balíčku, nebo na nějaké skupině, nebo dokonce na nějakých projektech. Ještě? A protože přestože to je takhle obrovský framework, tak v tom fáru prostě oni, nebo prostě si se vyvíjí zrovna na fáru, fáru je jako implementace referenční, tak oni vlastně těm jednotlivým třídám dávají prefixy a u fára nebo u CSIDu je to dvojité VA, web obržení. Takže všechny třídy vlastně, které patří do CSIDu, do toho nějakého, řekněme, hlavního jakoby streamu, tak jsou dvojité VA. Takže se takhle se jakoby dělají Workspace nebo Workspace. Ten týmový vývoj přes GitHub, tam se teda postuje co? Jakoby ty balíčky zvyplovaný nebo? Ne. Tam se, on když bys udělal jakoby GitHubovou repozitory, tak on tam vytvoří adresáře pro balíčky, do těch adresářů dá třídy a do těch tříd dá metody, jakoby soubory a teprve, a to se ukládá do GitHubu, takže se verzuje per metoda do GitHubu. A čili je to nějak propojený jakoby s nějakým tím toolem, aby si to člověk mohl stáhnout, komitnout? Je to tak, když bych si dal, já nevím, jestli to přímo integrováno teď aktuálně, ale když bych chtěl dělat tohle, tak bych si tady, jo, tak je tady druhý nástroj, který se jmenuje Configuration Browser, a ten mi umožňuje nahrávat balíčky, které jsou v pozovkách schválené pro danou verzi distribuce, danou verzi Fára. Takže teďko se mi ukazují balíčky pro Fáro 3.0, kde jsou garantováno, že fungují vždycky. Prostě nejsou tam problémy s dependencí, s tou verzí Fára a podobně. Všechno je to řešeno. A tady, když bych chtěl používat GitHub, tak bych si dal git filter balíček. A to znamená, že ten balíček teda obsahuje všechny ty závislosti? Jo. To znamená, že když je tam něco konfliktní, tak je to vlastně stejný. Jo. Přesně tak. Prostě tenhle balíček může natáhnout, já nevím přesně, jak je to implementováno, jo? Ale myslím si, že se, řekl bych, že se volají nástroj, jakože se volá jakoby z pozovkách z command line prostě git, že se používá jako opravdu git backend. Čili tenhle git file bude záviset na podle mě OS proces balíčku, který jakoby dodávám podporu pro třeba spuštění command line nástrojů a tak dále. To znamená, že v něm uvidíme vlastně ty metody z toho OS procesu, nebo je to udělané jako závislost, že se to natáhne? Ten OS proces by se taky natáhl. On by natáhl, to si můžeme podívat, jo, jakoby, já přesně nevím, jak by to vypadalo, ale když bych si ho chtěl nahrát, já udělám jednu věc. Já ho nenahraju do systému, ale jenom se podívám, jako mohl ho nahrát, ale vůbec netuším, co by to trvalo. Mělo by to asi bylo rychle. Ale v podstatě já se tady nahraju takzvanou configuration, což je ten Metacello balíček. Jo, takže já si nahraju Metacello balíček. A teď jsem si nahrál jenom třídu, zase třídu, která popisuje všechny ty závislosti. Konfiguraci toho balíčku. A když bych šel otevřel si Workspace, tak tady najdu configuration. Configuration of git file tree. A když se nám inspect, tak je to nějaká třída. Tak, a teď když bych dal project, nebo dal bych stable, tak teď jsem na nějaké konkrétní poslední verzi. A tady je vidět specifikace toho balíčku, nějak prostě specifikace. Jo, a mám tady závislost na OS procesu. A když bych se chtěl podívat, co by to udělalo, kdybych to nahrál, tak bych mohl udělat tohle record. Inspect. On si dotáhne ty
ty závislé, teď si tady v transkriptu vidět, že si dotahoval ty závislé, ale pozor, zase jenom ty metačlo balíčky, ty, jakoby ty konfiguráky, jakoby, jako kdybych dělal v Linuxu, třeba bych dělal třeba v Debianu update, že jo, jakoby stahoval bych si ty závislosti. A, ale no nicméně tady on mi ukázal, co by udělal, kdybych ten balíček chtěl opravdu nahrát. Takže by nahrál configuration of process, configuration of command shell, pak nějakou pipeability, pak tady všechny ty vlastně konkrétní balíčky v těchto verzích, pak všechny ty vlastně command shelly v těchto verzích, a pak by to nahrál ten git file tree. Takže to jsou závislosti, nevím, jak to vůbec to závisí. Tady vidíte, že jsou implementace i konkrétní potom implementace pro ty platformy různé. No? Že tady prostě asi ta command line na Win 32 bude jinak fungovat než na Windowsu, teda než na Unixu nebo na Macu. Čili teď, kdyby to mít vzal a pustil na Windowsu, tak to bude fungovat. Kdyby tam byl ten git nainstalovaný. Ale to už, protože to není jakoby naimplementováno všechno v tom, je to někde v okolním světě, tak to už bohužel jakoby to Pharao neumí, to, nebo neřeší. Ne, že neumí, ale neřeší. Jo, takže musel bych si zajistit, aby ten git, že bych si ho třeba do těch Windows nainstaloval, nějak by asi musel být v cestě toho Pharao, když bych si to spouštěl, to znamená, musel bych si dát do proměnné prostředí cestu k tomu gitu, třeba při spouštění toho Pharao, jak jsem vám ukázal na začátku, a pak by to krásně fungovalo. Takže to je, to jsou ty, to je Monticello, Metacello, a když se podíval na Configuration Browser, tak, ne, na, pardon, na Versioner, tak už mi tady ukáže, že nahrál tyhle ty Metacello balíčky. OS Process a Command Shell. Ty tam předtím, a ten git file tree, to tam předtím nebylo. No a kdybych chtěl napsat implementaci toho unit testu. Teď jsem tady odstranil metodu a odstranil jsem i ten protokol. Tak na pozadí. Musel bych jít do toho svého balíčku testing. Že vrací vždycky true. No, čili ten test je, tady to je vidět, je to tedy potomek tohle další věc důležitá, když mám označenou třídu a nemám označený ani protokol, ani žádný message, tak mi tady v tom okně napíše, nebo nabídne informaci o té dané třídě. A nabízí mi šablonu, kterou můžu přepsat, a tato šablona vlastně jakoby, je to zase zpráva, která slouží pro založení nové třídy. Čili tady vidíte, že boolean test dědí od class test case,
A když se tady dělá hierarchii, tak vidíte, že volný test tak, takhle vypadá hierarchie dědičnosti. Tak, když bych si teda tuhle metodu chtěl naimplementovat, tak bych udělal self set může vždycky uspět, ne? Ten test třeba, nebo tak něco. Tak mělo by to zavolat, tak spodíme ten bod. Sim. Tak třeba. Máme tady to dynamické poletu. Os. Nicméně můžu se ten test zkusit pustit. A to si dělám tak, že tady najedu na tohle kolečko a dám pum. Na můžu vkázat jsem dělat tržší. Jo, to je dobrý nápad. Teď mi tedy, ale jako, no. Dobře. Teď mi tady vyběhlo okýnko s chybou a tady je vidět callstack. Který se řeší přes ten diskontext. A já bych si tady mohl zkusit to podebagovat trošku, takže když se podívám třeba tady, teď se mi to okýnko změnilo, teď je tady vlastně plnohodnotný plnokrvný debugger, kde nahoře je nejvyšší samozřejmě to zamoření v tom callstacku a tady to je prostě jakoby níž, jakoby hlouž. Čili tady je vidět, že boolean test, který je potom jak test caseu, nebo respektive tahle metoda se volá, když je to v závorkách, tak se to volá v tom test caseu. Nebo jsme v test caseu. Ale je to ve skutečnosti self je boolean test. O čem se dá tady můžeme přesvědčit, tady o tom mluvím. Čili, abych to schnul, tadyhle callstack, tady jsou akce, které můžu dělat nad tím callstackem. Tady je test té metody a tady dole je vidět self a všechny v podstatě objekty, které jsou v daném kontextu vidět, jsou nějak jakoby platné v tom kontextu, viditelné. Tady je jejich hodnota a tady jsou proměnné, nebo respektive nějaké jakoby pseudoproměnné, které jsou pro mě zajímavé, čili tady je vidět ten diskontext, ten si zase můžu dát inspect, můžu si ho zkoumat, vidím, že to je, že diskontext je instance třídy metod kontext, je tam nějaký sender, je tam nějaký program counter, stack pointer, metoda, closure on, or nil, receiver. Tohle taky můžu v podstatě zkoumat. Byte symbol 10. No a když bych šel výš do této metody, nebo ještě výš sem,
tak tady vidím, že prostě se nerovná expected, se nerovná aktuál. Přičemž expected je 1 a aktuál je 0. Jsem tu metodu překompiloval a v podstatě Pharao mi nabídlo, změnil a překompiloval a Pharao mi nabídlo, ono to zaznamenalo zase, nabídlo mi, že můžu pokračovat ve zpracování, takže já to zpracování pustím, ale bohužel, není to true. Čili, já už asi vím, tady bych mohl dát, přeložil jsem tu metodu, čili, abych to vysvětlil, vytvořím pole a zeptám se, jestli to pole obsahuje výsledek tady toho zpracování, čili jedničku nebo nulu. Teď si myslím, jak by to mělo fungovat. Ještě bych teda možná řekl jednu zajímavou věc, ale funguje taky takzvaný spotlight, který se vyvolá shift a enter, a tady bych mohl napsat boolean test. A mohl bych se tam takhle rychle odnavigoval a zkusit to znovu. Tak, a test proběhne dobře. A kdybych se chtěl debugovat, pouštět k tomu výtru vždycky. Nebo já nevím, jestli vždycky, ale vždycky, když jsem se s ním hrál, tak to vždycky dělal. No, to je správná poznámka. Teď jsme prostě opravdu v nějakém jakoby operačním systému. A aktuální implementace tady toho spouštění těch označených výrazů, bohužel, spouští ten výraz v aktuálním threadu. Což znamená, že když ten výraz začne dlouho probíhat, prostě jakoby takhle, v tom Pharao jsou opravdu nějaké procesy. A já ty procesy si můžu samozřejmě taky vylistovat a můžu inspektovat a prohlížet. Ty procesy se tady vypisují přes proces browser. A teďko tady aktuálně běží 1, 2, 3, 4, 5, 6 procesů. Jo? Nejnižší priorita je 10, nejvyšší je 80, ten proces, který kreslí okýnka a všechno to řídí, má tu 40. Čili abych já jakoby ne... Ono v podstatě, když se třeba pouští to nahrávání těch balíčků, tak taky běží prostě v rámci toho morphic UI procesu. Tak když bych chtěl tady toho spouštět nějak paralelně nebo prostě v jiném vlákně, tak to se dělá relativně jednoduše. A to tak, že... Já jsem spíš myslel, proč v tom menu nebo proč každý okno jakoby není puštěný v tom spawnu jako znova. Jestli je pro to nějaká motivace nebo... Myslím si, že... Nějaký dobrý důvod prostě, jestli myslím si, mají. Myslím si, že není. Myslím si, že proto žádný důvod není, ale nevím, možná aby se tam prostě nějak jakoby hromadně
aby se to nějak hromadně možná jakoby nevznikaly procesy a ne... Tak ono je pravda, že co jsem jako zkoumal, nebo se snažil vyvíjet, tak oni jakoby nemají podporu pro jakoby tredy nebo víc jader v rámci operačního systému, že to je prostě jako JavaScript, či opodobný. Přesně tak, no, to je, přesně tak. Takže možná proto, aby to... Jako opravdu, ta virtuální mašina aktuálně má několik omezení. První, nebo omezení, prostě vlastností. Za prvé, v danou chvíli je 32 bitová. Takže největší jakoby ta object memory nebo největší image může mít asi 2 GB, myslím, v danou chvíli. Ale už je 64-bitová image, nebo 64-bitová virtuální mašina, už vlastně mají nástroje, které převádí image na 32 bit na 64 bit. Takže tohle omezení podle mě v několika měsících jakoby padne a bude se moc používat daleko větší image a daleko víc paměti se budou používat a hlavně ty object pointy budou 60-bitový, myslím. Nebo nevím teď, abych si nevymýšlel. To je jedna věc. A za druhé, Pharao má teď moc pěkný framework, který se jmenuje Native Boost. A ten umožňuje několik věcí a jedna z těch věcí je, že on umožňuje generovat strojový kód pro tu danou platformu. Oni to chtějí využívat na JITing, jakoby nativní JITing. A druhá věc je, že to umožňuje volat jednoduše v podstatě C-čkové knihovny. A dneska vlastně, aby to Pharao běhalo třeba pod Linuxem nebo pod Macem, tak se musí doinstalovat 32-bitové knihovny všeho. Což je vlastně hotel. Ale jakmile vyjde 64-bitová VM, virtual machine, tak vlastně se bude moct potom nativně používat všechno v 64-bitech a bude to zase o mnoho lepší. No a další projekt, na kterým budou dělat, až udělají tu 64-bitovou machine, tak bude ta multithreadová jako virtuální mašina. A pak si myslím, že to bude zase asi zajímavější, protože tam podaří zase jako využívat prostě fyzické možnosti počítače, jak paměť, tak i procesor. Ale teď aktuálně opravdu v systému běží jenom jeden thread, nic to nezabírá a v rámci vlastně té implementace už v tom Pharao se dělá. Prostě je tam nějaký procesor, nějaký scheduler, nějaké ty procesy a on mezi nimi nějak balancuje a nějak prostě s nimi pracuje. Tady jsou ty procesy, dá se tady prostě nějaký CPU watcher, který to potom umožňuje nějak zpracovávat. Kdybych teďko ten proces zabil, tak končím. Tak to prostě skončilo. Co by se stalo ty imidži? No ta image by běžela dál, všechno ostatní by běželo, ale ten UI thread by prostě zemřel. Čili já bych musel zastavit, z command line znovu pustit, jako pustit si tu image v command line, nastartovat ten UI. Jo, ale byla by v tom původním stavu před... Jakoby, nebo nějaký nekonzistenci. Ne, nebyla by, jenom by prostě ten proces jsem zabil. Takže by se stalo to, jako kdybych to uložil a normálně to ukončil? No, ne, on by běžel, on by prostě byl... Ne, tak ale jako kdyby ti skončilo to ujíčko, tak pak to musíš stejně nějak zabít, jo? Takže když to zabiješ, tak já se jako přemýšlím, co bude s tou imidží. Tak no, záleží tak. Na tom, jak se to zabije, jestli se to zabije natvrdo ten proces v tom operačním systému, tak se image neuloží, že? Tak. Když bych jí poslal nějaký, já nevím, co to je za signál, tam je signál, kdyby jí poslal SIGHUB, tak on to předtím uloží a pak se zavře. Jo, takže na tohle reaguje. Dá se připojit to, když schodíš to vlákno toho ujíčka a běží ti ta image, dá se připojit jako dalším ujíčkem na ten... No, ale třeba webově se na to dá připojit, nebo je nějaký jakoby remote workspace a remote browser a přes ten bych, a remote inspector, a přes ten bych to mohl dělat. Ale to tam, přiznám se, že jsem to nikdy jakoby neskoušel, nepoužíval. Já teda jsem závislý na tom Morphic UI procesu. A tady mimochodem teda je vidět, teď je označeno, tady je vidět ten jeho aktuální stav, call stack.
A když tady dal termíny, ty tady někde termíny, smění. To je dobře. Kdyby se to povedlo ukončit, ne, a pak by se tam ty myč uložila, tak stejně by to nastartovalo bez toho UI. To by nastartovalo bez toho UI, přesně tak. Ale mohl bych tu image spustit z command line a mohl bych si jakoby v rámci command line prostě spustit ten příkaz, spustit ten morphic UI proces a říct mu save se. Až to prostě doděláš, tak se save a zavři se a pak bych to znovu naběhlo už tak, jak to známe. Čili asi je to jako nepříjemná záležitost, ale... Tak oni taky velmi často tyhle umožňují, že vzít image a dát tomu explicitně nějaký starting point nebo něco takového, nebo entry point, tady to pravděpodobně bude úplně stejně. To určitě. No zvláště pak, když je to image prostě nějaký svítlej, který člověk chce debugovat a tak podobně, takže tam ten určitě bude přesně tak, explicitní jako... starting point nebo entry point. Já vlastně teď, když bych chtěl odjít, tak můžu tady kliknout na kříže, jako na vypnutí, a on se mi zeptá se changes, ano ne. Když dám save and quit, tak je konec. A když si to tady pustím, tak jsem prostě tam, kde jsem byl. Je to jako kdybych prostě virtualbox nebo VMware prostě zastavil a já já bych vám třeba ukázal ještě s vás, jestli vás to jakoby zajímalo, jak se třeba napojí na běžící nějakou jinou image, jo? Takže mám tady třeba... Mám tady nějakou command line a ta by hypoteticky asi měla spustit jakoby nějaký remote, se prostě připojit nějakou běžící image. No a teď jsem prostě nějaké běžící image někde úplně na serveru, na serveru KT a tam mi teda běží nějaká jako opravdu aplikace. Můžeme se podívat, tam mi běží teda nějaká aplikace pro ČSOB, že tady možná někde jenom jdem. Bankovní účet. Tady najdeme prostě nějakou ČSOBčku, aplikaci. A už máme něco na tu cenzuru. No, čili, a tady teda, se normálně s tím dá pracovat, úplně stejně. To znamená, že se distribuujou image? Jo. Distribuje se virtual machine na image. Jak je to třeba s konfigurací? No, takhle. Že ta image obsahuje, že jo, stav všeho, a když ten klientovi chcete nastavit. Teď třeba ve Pharao 3, a ve Pharao 3 se to vyvíjí a už to je implementováno a bude to ve Pharao 4, podle mě to bude už jakoby produkčně připraveno, takzvaný bootstrapping. A to je vlastně, to bude fungovat tam, že budu mít virtual machine a tý řeknu deklarativně Monticello balíčky nemít si natáhnout. Takže on natáhne nějaký opravdu jádro, v rámci toho jádra prostě mi nainstaluje ty moje balíčky, třeba z Gitu, a odstartuje něco, nějaký entry point. A To bude znamenat, to jakoby, jednak to bude umožňovat třeba unit testing toho Phara v různých konfiguracích a v různých balíčkách a tak dále, což se jako všichni hrozně těší a už to používají. A zároveň to bude umožňovat jakoby deployment opravdu úplně minimalistických imidží bez všeho, co není potřeba. Takže opravdu potom já jenom řeknu prostě, já už jsem to zkoušel, opravdu ta image měla, já nevím, jako strašně málo, 2,5 MB, jako ta moje aplikace, a 2,5 MB. A to jsem tam ještě jako by měl fakt zbytečné věci, jako, že tam bylo i to IDE a všechny ty, jako opravdu to prostředí, ten browser a všechny tyhle ty věci. A to tam není, jako vlastně to není, asi by to nebylo potřeba, si myslím.
jako jsou borci, třeba ten Pavel Křivánek, který z Brna teda, kteří se dostali opravdu na 300 kilobajtů, jo. A je to použitelný na webové aplikace. Čili je to strašně jakoby zajímavá věc. A takže to bude ve čtyřce, bude tam ta nová virtual machine 64 bitová. Je tam strašně jako dynamicky se to vyvíjí, jo. Teď třeba tam mají úplně nový browsery, jo, který dělají jakoby, teď jsme viděli jenom jakoby, já můžu ukázat, jo. Když bychom se podívali třeba na ten na co, na nějakou pěknou třídu. Třeba na dates, kde mohla být pěkná date today. No, není moc pěkná, ale já bych mohl udělat explore. To je jakoby jiná forma toho inspektora. No, ona není moc pěkná, jo, ale třeba teď, co jsem viděl nástroje, tak oni dělají explore tak, že udělají opravdu jakoby krásně vizuálně. Čili třeba když tam je obrázek, tak tam zobrazí obrázek. Jo, nebo když tam byl tam nějaký video, kde bylo video, tak on normálně prostě jakoby to video jako začalo přehrávat, jo. Prostě nevím, jako asi se to dá i vypnout, ale to je třeba, to bude ve Pharao 4, jo, takže třeba přidělali tyhle věci, nebo tam prostě udělali to, že vlastně teďko se ještě k tomu Pharao musí distribuovat zdrojové kódy, abych viděl prostě jakoby krásný ty zdrojové kódy, včetně komentářů všech těch věcí, tak k tomu je takový textový soubor, který obsahuje zdrojové kódy. Tak když teď se už bude vlastně součástí té image, nějak zazipovaný a tak dále, čili zase se tím jakoby může prostě zjednodušit a snížit počet těch souborů, které je potřeba distribuovat. Mají tam třeba framework na nativní widgety, že teďko to vlastně jakoby všechno běží v rámci toho jednoho okna a používá to ty okýnka jsou vlastně jakoby v rámci toho Pharao, ale je framework, který se jmenuje Mars, nebo třeba Pavel Křivánek dělá framework Phobos. Tak to jsou frameworky, které využívají nativní widgety prostě toho operačního systému, třeba ten Phobos, Pavel Křivánka je postaven nad Zoolem, jakoby na Zool technologií, nebo ten Mars je prostě postaven nad třeba na Linuxu je to GTKčko, na Macu je to Cocoa, na Windows je to prostě 32 API. A pak ta aplikace je spustit z command line a má okýnka, vypadá prostě jako nativní aplikace. Nebo je tam krásný ten framework, ten Seaside. Tady, když byste, ještě vám ukážu, tady je zajímavá věc, je tady tutoriál krásný. Ten se jmenuje Prof. Steph. Podle mě to je podle Stefana Dikase. Takže dáte Prof. Steph Go, tak se spustí tutoriál konkrétně toho jazyka, Smalltalk, jo? A tady můžete v podstatě jakoby si číst a pohybovat se. No a já to ukazuju proto, protože tadyhle jsme se koukali na Pharao, ale ještě existuje jiná implementace, která se jmenuje Ember. A to je implementace, v podstatě dalo by se říct, Smalltalků v podobě jako Pharao v browseru. A je to napsané teda v JavaScriptu a normálně to prostě nebo respektive je to napsané. Ten Ember je napsaný nejdřív v JavaScriptu a teď to píšou ve Smalltalku v tom Emberu a překládají to do JavaScriptu a tam si můžete a zase máte tady prostě browser, unit test, workspace, transcript a prostě překládá to do JavaScriptu. A pěkná věc je, že tady mají právě toho profesora Stefa, jo, že v podstatě můžu tady v browseru dělat to, co jsme teď před chvilkou viděli, jakoby fál, tak mají v browseru. Což samozřejmě je pěkná zážitost, protože ve Pharao je tedy ten framework Seaside a to je framework, který umožňuje psát úžasné webové aplikace, ale jsou to ty staré webové aplikace, které
vlastně fungují tak, že se vyrenduje stránka, na ní jsou nějaké callbacky, ty callbacky, když kliknete na nějakou kotvu nebo na tlačítko, tak se pošle na server, tam se zpracuje, vytvoří se znovu ta stránka a pošle se zpátky. Prostě je to taková ta klasická stará aplikace, ale ten Ember umožňuje to, že napíšete, vlastně používá se velice podobně jako CSI, taky se tam používají ty canvasy a renderují se vlastně jakoby ty DOM, ale renderují se DOM elementy jakoby v rámci stránky a je framework, který se jmenuje Tide a ten umožňuje komunikovat přes Ajax právě, v podstatě přes WebSockety s Pharem. Takže jakoby klientský Tide pro Ember a pro Pharo a vlastně umožňuje jakoby komunikovat mít Pharo jako backend a tu klientskou část mít v tom Emberu napsané. A je to prostě Smalltalk a nemusíte, to musíte prostě řešit hotel, nemusíte řešit až tak třeba, nemusíte řešit JavaScript, protože vesměs všechno si tam vlastně napíšete do Smalltalku. To je opravdu jako pěkná záležitost. A já jsem něco chtěl ukázat, ale zapomněl jsem co. Už nevím. Unit testování, debugování. Možná ten spawn, já jsem ti do toho pak skočil. No, já jsem se tam na ty tredy, tak ty jsi to chtěl ukázat a já jsem ti to pak do toho skočil ještě. Jo, ty tredy, no, ale tak já bych tady zkusil udělat něco jako 10 tisíc krát opakuj. Celý ještě dám takhle. Dám si tady jenom time to run, jenom si schválně změřím, jak dlouho to trvá. To asi bude hned, ale... tak se mi prostě zablokuje ten UI thread, že jo. Teď prostě, když tady budu klikat, tak 10 vteřin podle mě je mrtvo. No, takže já bych si tady pustil proces browser. Ten se pro voucher, dám si ten auto-update, tak já abych třeba tohle pustil, když bych to pustil jako na pozadí, tak zase si to tadyhle jakoby, jo, jinak to time to run je, to měří prostě, jak dlouho běží ten kód. Takže když bych si to takhle zase celý zavřel, chtěl si to pustit v bloku, vyjím tradu, tak udám fork, add. Teď musím zadat prioritu, takže to je procesor low priority. Tady jsem tohle desítka, jestli se neměli. Aha, 60. Já se podívám. Takže teď to pustím s prioritou 10, to znamená, měl by se ten proces objevit někde tadyhle a ještě si ho pojmenu, tam by si bylo priority named, for at named. Podívám se, jestli taková zpráva existuje, že si najdu její komentory.
Jo, furt named. A pojmenu si to nějaký long repeat. Repeat proces. Tak, ještě teda na konci si řeknu, že to chci tady udělat, jakoby vyhodit inspect okno, který mi zobrazí ten čas. A tady, a ještě chci udělat tady inspect na tohle, na celý tohle. Což mi vrátí instanci třídy proces, jo? Běžící instanci třídy proces, takže teď dám inspect, tak výsledkem tady toho celého bude proces, běžící o prioritě lowest priority, pojmenovaný long repeat proces. Takže ten proces tady mám, on nějak běží, a teď se mi tady zobrazil dole, jo, a běží. A za chvilku až doběhne, a já můžu prostě to far používat. Jo, takže... Nebo ho můžu prostě tady zabít. No, ale já myslím, jako dobu, když tam máš tu instanci už, tak asi tomu bude taky něco poslat, že ho přijmu tam. Jo, určitě. Teď samozřejmě tady můžu dát, můžeme si to ukázat, jo? No, počkáme si. Ještě tam jak je to end, tak to znamená, že se tam... Že no, teďko si všimněte, proces zmizel, tady by vyskočilo to inspect okýnko, který mě zobrazuje instanci 3 duration, což je ten čas, který, to je tady tohle, ten inspect, jo? Protože tady to vrací duration, jo? Tady se inspektuju, takže to mě duration. To já se zavřu a tenhle proces teďko je ve stavu terminate, je mrtvej. A když bych si dal třeba proces all instances, tak to je něco, co dělá reflexy toho fára. Tak tady mi ukáže, dám si inspect, tak on ukáže všechny instance všech procesů, které teďko to fáro nějak drží. Má na to někde nějaký prostě to jsou procesy, které tam teďko jsou 242 objektů prostě typu proces. Já bych určitě 100% tady ho někde našel. Jako terminated. No nicméně, když tohle okno zavřu a tady bych udělal explicitní smalltalk garbage collect. Tak on je pozbíral, už tady jenom 16 procesů. Ještě někde tam by se ještě, mohl bych si tady zkoumat, kde jsou, tím, že bych že bych tady dal export context, tak tady jsou vidět, kdo je drží, jo. Mohl bych si to prostě vyhledat a ručně to zabít. No, ale ještě jsem chtěl tohle. Tak, já to znovu pustím. Teď jsem ho teda zabil. Ještě jedno inspect. Tak, mám ten proces a teď mu můžu poslat zprávu Cell Suspend. Aha. Tak Cell Terminate. Teď jsem ho zabil. Tak, nevím. Jak tam je to env, tak to je nějaký vnitřní jakoby, slovník toho procesu, to jsou ty proměny, co on má vnitř, nebo je to ještě něco úplně jiného. Řekl bych, že to jsou proměny procesu. No. Že třeba v Erlangu jsou nějaké procesy dictionary a to je úplně jakoby, to s proměnem a vůbec nesouvisí. Ne, tak jsem se podíval opravdu, co ten proces, jak je implementovaný.
bude právě dělat spíš přes ten blok kontext, teda. Kterou jsme, na kterou jsme se napojovali tím terminálem jakoby vzdáleným. Je to jako nějaká v podstatě aplikace pro ČSOB, která je naprogramována právě v tom C-Sidu. A ona umožňuje prostě jakoby jedné věci, ale třeba, co je hezký, co je hezký a co právě v tom Smalltalku jde krásně udělat, je, že ona umožňuje třeba dělat upgrade přes Monticello. Jo. A já to teda nebudu pouštět. Nebo umožňuje třeba dělat zprávu databáze, protože tam si teda databáze jakoby neukládá v té imidži, ale ukládá se prostřednictvím ta databáze se serializuje jenom ta databáze a na to je ve Smalltalku nebo ve Pharu krásný framework, který se jmenuje Fuel a ten umožňuje dělat serializaci a deserializaci binární toho objektového grafu velice rychlou, že to je fakt třeba teďko ta databáze moje malinká, má třeba 30 mega jo, nebo tak něco, tak to trvá nevím 1,5 vteřiny. Jo, serializace, deserializace. A nemusím saveovat tu image, nemusím prostě řešit něco. Takže vždycky, když tam je jakoby nějaká úprava, mám tam jakoby lehký API, že přes, že jsem si implementoval něco jako commit v closure, kde si sleduju změny a pak prostě, když se jakoby tam bude změna, tak na konci jakoby jednoduše uložím. No ale to tady můžu prostě jakoby dělat, ukládá se tam prostě já nevím, posledních 15 verzí, jo, a to je teda vlastně ta C-Sidová aplikace, kterou vlastně jakoby jsme si napojovali. Jako jenom, abyste věděli, že prostě opravdu ve Pharu bude napsat poměrně velká aplikace s velkou funkčností a běží to v jedné imidži, jako není to nic, co by potřebovalo nějak škálovat. Kdybych to potřeboval škálovat, tak bych to musel změnit. A můžeš nějak pouštět třeba víc z těch virtuálních strojů nebo těch imidžů a poubalancovat mezi tím? Já teď aktuálně jakoby věc, kterou dělám jakoby hobby projekt, tak je taková jednoduchá objektová databáze, která umožňuje to, jako je sdílená mezi více těch VMek. Takže můžu prostě naspouštět, já to mám aktuálně tak, že prostě naspouštím ty VMka na různých portech, nějaký mám prostě vyhrazený 80.01 až 80.10, třeba 10 VMek. A pak mám Nginx, který prostě balancuje. A není to ani sticky session, jakoby, že by se to nějak to, protože jakoby ta databáze, takže ta databáze, jako to je opravdu nějaká hrozně lehká implementace, nějaká keyvery databáze, není to nic toho, jenom tam je v podstatě udělaný to, že vypadá to něco jako Mongo, že tam můžu dělat kolekce, do nich prostě ukládat ten obsah,
ale já ještě nad tím můžu mít jakoby databázy. Jakoby, že můžu mít testovací databázy, produkční databázy a tam něco jako třeba mám se dělá na razval. Tak já jsem to a to, to pak jako opravdu škáluje a ono to vlastně funguje tak, že se to ukládá prostě do nějakého file systému a všechny ty soubory nebo všechny ty DM-ka prostě se to berou z toho file systému. A vždycky, když se to změní, tak to vyšle změnu, jako to je přes jako native boost a ono to odhalí a ten vůbec si to načte do paměti a, nebo invaliduje a ten se pak, když se na ní přistoupí, tak se znovu jako načte v té třeba jiný image. Takže to je teď jako jednou projekt, ale nemám na to moc času. No nebo samozřejmě, abych ho použít nějakou externí databázi, třeba mám se, nebo Mongo, nebo nějakou relační databázi. Jinak samozřejmě, když jsme ještě teda u těch frameworků, tak to bych mohl ukázat v tom configuration browseru. Jakoby můžete v podstatě pracovat s relačními databázemi, na to bych doporučoval použít buď nativní ovladač třeba pro Postgres, teď to tady nějak nemůžu, tady třeba, kdybyste chtěli třeba dělat Postgres, nebo tady je potom OpenDBX, který potřebuje mít nainstalovaný OpenDBX jakoby venku, mimo Pharao, jakoby knihovně OpenDBX. Pak to v podstatě umožňuje komunikovat s Oraclem, se SQLem, prostě s čím, co máte podporu pro OpenDBX. A nebo potom tady určitě bude. Je tady implementace SimStoneDB, což je v podstatě hotový už to, co já teď si hraju. Nebo je tady Reddit, nebo je tady ODBC neznám, to jsem nikdy neskoušel. Memcached. Pak tady bude určitě GlorDBX, to je taky další. Ghost, to je mozecký framework, ten umožňuje dělat proxy objekty. Ty používám právě v té databázi. Mongo tady určitě nikde nevím, ale nevím, no. Jo, tady je Voyage Mongo. Ten Voyage to je nějaký jakoby wrapper. Jakoby to je nějaký databázový API pro dokumentový databáze. A to Voyage Mongo je nějaká jako referenční implementace. A oni tam ještě jakoby v rámci té implementace mají právě i jednoduchou jakoby databázy v podstatě v paměti a nějakou jednoduchou souborovou taky, že nějaký velký databáze. Ale vím, že někdo tam napojil i Hyperdex, tak jakoby k tomu nebo v takovou tu dokumentovou databázi, že někdo dělá Hyperdex. No jinak tedy nějak z těch frameworků, třeba mocenský framework je Zinc, odsvená pan Hakenberg, který implementuje serverový a klientský HTTP a HTTP jsou komponenty. Takže v podstatě a vlastně celý balík prostě dalších věcí, které jsou postaveny na HTTP a HTTP jsou, takže tam je třeba OpenID, OpenOut, klienti a servery. Jo, takže můžete udělat prostě OpenID server jednoduše, prostě fakt na, je tam example, prostě nahrajete a je tam funkční example, který vám udělá prostě z té image OpenID server. Nebo je tam implementace AWS jako Amazon Web Services, nebo je tam jako přímo v těch z nich HTTP service components, nebo WebSocketů. To je použito, něco jsem tady teď zmiňoval. Tady je třeba ten Tide, který slouží pro komunikaci toho Embru klientského s Pharem. T-Pod, to je úplně nádherná knihovna, která umožňuje dát REST API, prostě restový server. Stone, taky od Svena, je nádherná se, jakoby textová serializace, jak jsem zmiňoval ten Fuel, který dá tu binární serializaci tady.
tak ten stone dělá serializaci, ale jakoby čítat, není to jakoby JSON, je to stone, jako Smalltalk JSON, a v podstatě ukládá tam jako názvy těch klas a je to prostě jakoby taková jako nastavba na JSONem a to třeba taky tam používám v té své databázi. Jak je to třeba s licencema těchto věcí? To je všechno MIT, všechno je to prostě pod MIT licencí. Nebo to Punkvelite, to je SQLite, teď tady koukám. Python parser, to je, že to umožňuje načítat Pythonový kódy a myslím si, že to, nevím, jestli to převádí do Smalltalku, to asi ne. Nebo Ruzl 2D a 3D, to jsou knihovny na grafy, ale jako opravdu úžasný, jako fakt krásný, to dělá prostě nádherný grafy, různý, prostě koláčový, 3D grafy, takový to, já nevím, jestli jste viděli, to City. Oni třeba dělají code coverage, dělají tak, že vydáte jakoby, když vydáte code coverage nad nějakým packagem, nebo hromadou packagem, nebo na nějakou třídou, tak on ten rozhod 3D má takový graf, který to dělá jakoby město, že třeba třídy jsou jednotlivý domečky a podle velikosti dělá takový prostě 3D projekce na takový město, jsou různě veliký prostě mrakodrapy a mají různě nabarvený, jako, že to není pokrytý, to je, jo, jakoby různě se tam prostě s tím dá hrát, to je úžasná záležitost. Určitě tady třeba fotozvukova křivánka jsem zmiňoval, je tady Petit Parser, tady nevidím. Petit Parser, to je zase od Lukase Nebliho, který dlouho dobu vyvíjel C-Site, který ho bohužel přetáh Google a už nemá tolik času na Smalltalk, ale on napsal Petit Parser framework a v rámci něho jde jednoduše dělat krásně jako čistý parsery a v podstatě tam je napsaná, jsou tam napsané parsery pro SQL, pro Java, že se to jako nahraje tam, máte objektový model prostě toho programu, nad kterým potom jeden z produktů, jakoby, který jakoby implementací velkých je MUSE, což je nějaký analytický nástroj, který právě vyvíjí ten Stefan Dikas, ten profesor Dikas, tak právě ten to je jeden z modulů, který může importovat kódy a dělat analýzu právě třeba, já nevím, code coverage. Ono se to umí napojit i na Subversion nebo na Git a dělá to analýzu, kdo jak komitoval a zase to dělá, který vývojář je jak aktivní a tak dále. A podporuje to prostě, já nevím, Java, Cobol. Oni umí analyzovat Cobol, což s tím slaví hrozný úspěch, protože Cobolových programátů je hrozně málo, jsou to brutální kódy a oni to prostě umí s tím jako dělat ten data mining, takže oni mají spousty jakoby peněz pro tu Pharao alianci, pro tu Pharao konzorcium právě jakoby z těch, že provozují jakoby ty komerční zakázky. Takže to jsou fakt jako strašně zajímavé věci, no. Tady je to musa zrovna. To se vidí samozřejmě v Pharao. No, je tady Log4S na logování třeba nějaký command, že to se vyrobí. No, já už vás asi mapl z těch nějaké databáze, lehká. A už vás teda nebudu dál obtěžovat. Já vám moc děkuji za pozornost, děkuji za vaše dotazy a doufám, že vás to zaujalo, že vás vláda jsme to zaujali a že se třeba na to podíváte, no. Že rozšíříte tu komunitu Pharao vývojářů a Smalltalk vývojářů. Takže díky moc a můžeme asi možná někam vyrazit. Jo, teď bude od letní semestr z první dvě přednášek Stefan Dikas, dobře znám.